Musíme si uvědomit, že konopí stále zůstává nejběžnější užívanou drogou a je to často přestupní droga na tvrdé drogy. Ten mýtus, že konopí je vstupní drogou, je samozřejmě dávno vyvrácený. Pokud bychom měli říct, že něco je vstupní droga, tak můžeme hovořit o těch legálních, které v České republice mají velkou oblíbenost, bohužel. A například alkohol je tady mnohem větším problémem a začíná na něm mnohem větší procento lidí než na konopí. Nicméně já si myslím, že ten termín vstupní droga je vůbec tak neúplně ideální a asi bych ho spíše nepoužívala pro žádnou z nich.